Tak, vážené dámy, vážení pánové, já vás vítám na tradiční tiskové konferenci klubu Draci Šumperk, tentokrát k sezóně 2019-2020. Dovolte mi představit zúčastněné, nejdříve pan ředitel klubu inženýr Vladimír Velčovský, trenér A mužstva pan Martin Janeček, kapitán mužstva Petr Gevize a za hosty, kteří nám umožnili tuto tiskovou konferenci ve zvláštním možná prostoru výrobní haly Pars Nova AS Šumperk, pan inženýr Tomáš Ignačák, MBA, předseda představenstva a pan inženýr Aleš Mirka, generální ředitel. Já se dovolím předat slovo panu řediteli Velčovskému. Přeji krásný podvečer či pozdní odpoledne. Jsem mimořádně potěšen, že jsme dostali možnost v těchto prostorách. Pokud historie šumperského hokeje mě neklame, co jsem tam, tak jsme to v těchto prostorách či jiných mimo hotel Sport či zimní stadion nedělali. Je to příznačné, protože ta spolupráce s Pars Nova a obecně s holdingem Škoda Transportation se rozrůstá a tak jsme si řekli, proč nezměnit toto působiště. Čili ještě bych chtěl jednou aktérům, kteří sedí po mé levici, vřele poděkovat. V mém krátkém vystoupení bych se rád dotkl loňské sezóny a potom pár slov k letošní sezóně. Loni jsem řekl, na rozdíl od jiných provokatérů, jsem pouze řekl, že budeme chtít hrát trvale první místo po dobu dlouhodobé soutěže, čili tomu se říká základní část, a že bychom v play-off chtěli se dostat co nejdále. První úkol si myslím byl beze zbytku splněn, ten druhý úkol splněn nebyl. Byli jsme shodou dalších okolností poražení v semifinále s Moravskými Budějovicemi, s kterými mimo jiné letos začínáme domácí sezónu 14. září. Víte, ono totiž kolektivní sport není jenom o tom, co já na začátku sezóny řeknu, ale ono se to je živý mechanismus, kde máte zhruba na soupisce 25 hráčů, máte realizační tým a živý mechanismus, jak jistě víte, nebo můžete tušit, se vyvíjí. A vedení klubu těžko v průběhu inkriminovaných situací v době zápasu těžko může za to, že se dostal gól, že se neotočil zápas a že se třeba série nevyhrála. Ono totiž stejně tak silný a se stejnými ambicemi je ten soupeř, který stojí proti nám. A hokej je o chybách a kdo těch chyb v té sezóně udělá a v tom zápase udělá více, ten prostě prohraje. Ale celkově si myslím, že jsme loňskou sezónu, čili 2018-2019, ostudu neudělali, o čemž svědčí jednak sponzoři a názory sponzorů, a to myslím jak municipality, tak privátní sponzoři, o tom svědčí i návštěvnost, kdy mimo jiné loni byly poprvé beznadějně vyprodané permanentky, to se v sezóně předešlých od roku 2006 nikdy nestalo a máme dobře nakročeno předešlu i v této sezóně. A my jsme s loňskou sezónou, vám řeknu, spokojeni. Už by mohlo skončit debaty o tom, že jsem někde říkal, a nikdo nenajde, ono totiž neříkal, že bychom chtěli zpátky do šance ligy a že prostě jenom postup a nic jiného postup. A když ne postup, tak to je zklamání. Jsou mi podsouvány stále nějaké nesmysly. Naposledy dneska čtu prostě, ať už konečně zmizím ze šumperského hokeje a kdy už to konečně udělám. A já se k tomu vyjádřím ještě v další části následné diskuze. Sezona je ukončena a my jsme velmi zvažovali, co dál. A protože jsem
člověk, který chce vždy o nějaký stupínek ten klub posunout dál, tak jsme začali, a to je bez významy, jenom moje úloha bezvýhradně, a jsme začali trenérem. Myslím si, že současný vývoj ukazuje, že jsem udělal dobře. A tento trenér spolu se mnou postavil tým, který je minimálně a dosavadní výsledky ukazují, je konkurenceschopný. Nechci brát trenérovi vítr z plachet, protože zcela jistě bude mluvit o tvorbě kádru, přípravných utkáních a případně rezervách, že ještě nemáme na 100% kádr, ale myslím si, že k tomu slouží přípravné utkání. Klub je komplexně, a to je moje bezvýhradní úloha, je komplexně zabezpečen po všech stránkách. Myslím si, že v tento čas, v tuto hodinu, klub udělal všechno pro to, aby se nemusel stydět za své chování, a opět, a další diskuze o to ukáže, důkazem je to, že sedíme v těchto prostorách. Nedokážu si představit, že by Parsnova a Holding Škoda Transportation masivně vstupovali do hokeje, kdyby měli výhrady chování buď k mé osobě, nebo k fungování tohoto klubu. Takže to je odpověď všem lidem, kteří mají nějaké pochybnosti. Pořád si uvědomme, kolik chodí lidi na hokej, jaké to je prostředí, a hlavně srovnávejte to s něčím jiným. A vyjde vám, že Šumperk určitě svému městu a Olomouckému kraji ostudu nedělá. Tým je postaven, tým si myslím, že má velmi dobré výsledky, nepotkává se téměř se svojí konkurencí, ale hraje se slovenskou či polskou extraligou, na české scéně s první ligou. I z tohoto pohledu je potřeba vyhodnocovat ty výsledky. Cíle budou o stupínek vyšší. Ty stanovuji já s prominutím. Je to v návaznosti na zdroje, kterými klub disponuje, ať už finanční či lidské. Klub nebude mít jiné cíle v dlouhodobé soutěži 40 utkání, být trvale první, a bude velmi důležité, jak do této soutěže klub vstoupí. Klub bude chtít v play-off, čili play-off, myslím, začíná začátkem března, bude chtít dojít minimálně do finále. Myslím, že další herní systém tomu nahrává, kdy být po základní části na prvních dvou místech, klub postupuje automaticky do semifinále a do toho finále už je krůček. Ale podívejme se na současnou skupinu, kdy po reorganizaci z vedlejší skupiny nejlepší tři mužstva spadly k nám. Naopak z loňské skupiny poslední Orlová se do soutěže nepřihlásila. Konkurence je velmi vysoká, konkurence nespí, ale myslím si, že pro lidi, a proto si myslím, že se dělá sport, tak pro lidi si myslím, že není lepší mít těžké soupeře, budovat dobrou náladu, naplňovat zimák a na konci sezóny nedožít. To jsou, prosím, mé cíle, a ty zůstanou pořád stejné. Pokud dojdeme do finále, tak samozřejmě, když už jste tak daleko v té dlouhodobé soutěži, že ho přece chcete vyhrát, a vítězové těchto tří skupin se v jedné skupině doma venku utkají o přímý postup. Já si myslím, že klub proto dělá maximum, a klub je nejenom obchodní stránka, partneři klubu, PR, manažer, protože toto všechno ty úseky klub obsahuje, ale hlavní předmětem činnosti je sport. A na to si myslím, že mám velmi fundovaný lidi, myslím si, že mám štěstí na realizační tým, který je tady, a tímto bych za ně chtěl poděkovat, protože to je umění možného, umění nejvyššího manažera mít lidi kolem sebe, kteří v mnohých okamžicích jsou lepší než jste vy, ne naopak. Protože ti lidi pod vámi dělají na vás a jenom potom vy a celý klub můžete být dobrý. Já se neobejdu bez svých lidí a neskromně řeknu, že ty lidé se neobjeví bez svého majitele. Se neobejdou. Já pro tuto chvíli vracím zpátky. Děkuji. Já děkuji panu řediteli a poprosím o slovo trenéra Martina Janečka. Tak vás zdravím všechny tady.
První bych chtěl říct, že je pro mě velmi velká čest, že se můžu zúčastnit tiskové konference v takových krásných prostorech. Je to pro mě poprvé v životě, protože drtivě většině se všechny tiskové konference odehrávaly v nějakých klubovnách a podobných prostorech. Takže pro mě velká stylovka tady to a moc jsem se těšil, když jsem se dozvěděl, že to bude tady. A ještě u jednoho z největších sponzorů vlastně našeho hokeje. Já bych chtěl všechny pozdravit a všechny tady těma úvodníma slovama pozvat na sezonu, která nás čeká. Čeká nás, jak říkal pan Velčovský, velmi náročná sezona díky skladbě celé té ligy, jak letos byla vylosována, jak byla vymyšlena. Myslím si, že za poslední roky to nemá obdoby a jenom na nás tady hráčích, trenérech, realizačních týmů a samozřejmě v poslední řadě pana ředitele bude, jak se s tím ze vším popereme. Já když to jemu od začátku, když jsem byl osloven před sezónou nebo po sezóně loňské na nějakou spolupráci a zvažoval jsem bytí v šumperském hokeji nebo nebytí, tak moje myšlenky jednoznačně se ubíraly směrem k ambicím, k týmu, který má kvalitu, který má tradici, který má výborné fanoušky a bral jsem to jako obrovskou výzvu a proto jsem řekl ano a musím říct, že tyto slova, nebo co jsem teďka vyskl, se naplňují od prvního dne, od prvních jednání, jak s panem ředitelem, tak prvních setkání s realizačním týmem a s prvním střetnutím s mými hráči. Jednoznačně bych chtěl, aby naše práce byla založená na výborných vztazích. Myslím si, že mezilidské vztahy jsou to nejdůležitější, od čeho bychom se měli odrazit. A jak říkám, výborný realizační tým, výborná podpora z vrchu, podpora na to, aby jsme mohli dělat to, co máme všichni rádi. A myslím si už jenom to, že tady někdo dává někomu v regionu práci ve svém koníčku, kterým se může i živit, je něco neuskutečnitelného a já jsem měl loni možnost se shledat s něčím trošku jiným, spoluprofesionálním hokejem a musím říct, že jsou tady vytvořeny neskutečné podmínky na to, aby jsme mohli odvádět to, co bychom chtěli v té sezóně. Když začnu týmem jako takovým, přemýšleli jsme, jestli půjdeme cestou obměny, jestli půjdeme cestou nějaké generační výměny. Snažili jsme se udělat ne kompromis, ale správné věci a samozřejmě v tu chvíli jsme museli přemýšlet o jednotlivých hráčích, kteří se hodí do koncepce mé, koncepce sportovní a samozřejmě koncepce klubu, tak, aby všechno mělo hlavu a patu. A myslím si, že skládáme tým tak, aby jsme vnesli úplně novou energii do našeho hokeje, do naší hry. A zase se musím vrátit k tomu, který jsou založeny na výborných vztazích celého realizačního týmu, i hráčů samotných. Hledáme hlavně hráče, který mají charakter, protože ten budeme potřebovat právě těch těžkých chvílí, které nás jednoznačně určitě čekají, ať v průběhu základní části, v playoffech a pokud se bude dařit, tak samozřejmě i v těch potom turnajích nahoře. Já bych chtěl říct, bylo tady řečeno něco o přípravě, o tom, jak se chystáme na příští sezonu. Snažil jsem se volit tady s panem Velčovským mužstva, se kterými jsme se utkali, tak, aby nás právě vnesli do těch těžkých hned začátků, momentů, chvíl, protože to jsou právě ty momenty, které my musíme mít natrénovaný, které my musíme mít přečtený, jak se hráči chovají, kde nás tlačí bota a proto jsme volili přípravu takovou, jakou jsme volili a pokud bychom chtěli po té přípravě srpnové se tady plácat po ramenou, že jsme porazili toho či onoho soupeře a přitom tam byl dvakrát soupeř z krajského přeboru nebo z nižších pater tabulky druhé ligy, tak by asi něco nebylo v pořádku a nechystali bychom se na to, co bychom od té sezony samozřejmě očekávali. Proto jsme volili takto, s přípravou jsem velmi spokojen. Já myslím, že kromě dvou zápasů venku, v Třebíči a v Havlíčkově Brodě, kde se nám nepovedli, kde nám chyběl pohyb, jsme od turnaje v Porubě ukázali, že jsme mužstvo, které bude hodně bruslit, ve kterém bude velká energie a já bych chtěl za to hráčům poděkovat, protože
jsem s přípravou jednoznačně velmi spokojen, i když nás čekají samozřejmě ještě dva zápasy, které můžou ukázat další věci, které potřebujeme vidět. Takže já už víceméně tady to bych zakončil tím, že ještě jednou se na sezonu u Draků velmi těším a chtěl bych poděkovat tak Apollon Večovský celému realizačnímu týmu, protože od prvních chvil doopravdy tvoří velmi profesionální skladbu lidí, kteří nemají obdoby. Děkuju. Já děkuju trenérovi Martinovi Janečkovi a dovolte mi, abych si vzal chvíli slovo sám. Za námi vidíte dresy pro novou sezónu. Dovolte mi o nich trochu promluvit. My jsme letos zvolili poměrně netradiční bílou barvu jako světlou variantu, byť už bílá v minulosti několikrát byla na dresech Šumperka. Chtěli jsme jít trochu moderní cestou, co největší jednoduchosti, proto ustoupil drak na hrudi v podstatě logotypu našeho klubu. Tím pádem ta přední strana dresu je taková jednoduchá, čistá, barevně sjednocená. Drak nezmizel, je v malé variantě na každém ramenu a nově bude natištěný na štulpnách, takže bude i vidět zepředu. Takže draka se nezříkáme, nezmizel, ale v této variantě dresu ustoupil té čistotě a jednoduchosti. Co, když se podíváme na ten dres zezadu, tak tam designéři a kritici dresů rádi říkají, že jméno patří nahoru. Jo, my jsme zase s jménem ustoupili pod jmenovku, a to z jednoho důvodu, že když ta jmenovka byla nahoře, tak už se nám byly ty dvě reklamy nebo loga našich partnerů, zase ustoupila prostě jméno hráče celkovému designu toho dresu. Jak si myslím, že ta bílá barva je obzvláště povedená, zepředu je ještě hezčí. Kluci to zrovna dali naopak, ale zepředu je ještě hezčí a myslím, že vidět to v jedné polovině na domácích utkáních bude jako bomba. Takže tolik těm dresům. Dovolte mi ještě poděkovat všem fanouškům, kteří se zúčastnili letní akce fotbálku s fanoušky. Bylo to v takovém uspořádání poprvé a myslím, že to bylo velice povedené. Dali jsme tam dohromady tuším 3 nebo 4 týmy. Bylo hodně dětí, které měly možnost si zahrát se svými oblíbenci z toho A týmu a myslím, že se to po všech stránkách povedlo. Takže tady je plán do budoucna určitě ty akce opakovat a dál vylepšovat. Live TV. Jsou samozřejmě dotazy na živá vysílání. Já můžu říct, že se nám podařilo byť po dlouhých jednáních domluvit 8 živých přenosů. To znamená, s každým soupeřem, který v té skupině máme, se bude vysílat jednou. Já teď ty termíny tady nebudu jmenovat, i když je tady mám, protože si to stejně nezapamatujeme, ale budou určitě na webu v nejbližší době vyvěšeny. Ale řeknu, že se začíná v říjnu Žďárem nad Sázavou a končí se 19.2. Opavou. Jo, takže každý ten soupeř dostane jeden přímý přenos, komentovaný samozřejmě. Jinak po každém kole budou sestřihy, aby lidi nepřišli o to nejdůležitější z toho zápasu, i když na ten zápas nebudou moc jít. Tolik zatím za mě, já vám moc děkuju a ještě předám slovo panu Vladimíru Velčovskému. Dámy a pánové, chtěl bych využít tuto příležitost a předat několika čestným hostům a partnerům klubu nové dresy. Začnu velmi netradičně, nebude to lidem z půdy Parznova, k těm se dostanem, ale bude to k člověku, který sedí mezi námi, který je dlouhodobým dovolím si tvrdit, na dlouhou dobu nepřekonatelným mecenášem šumperského hokeje.
A tím nemyslím pouze muže, tím myslím i mládež. Víte, klub v tom životě, v té historii si prochází různými turbulentními prostředími, situacemi, kdy stoupáte, držíte se, pak padáte. Já jsem to tady zažil v roce 2006, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Pak 5 let jsme tam zůstávali a pak zase dolů. A 3 roky, nebo 4. sezónu hrajeme 2. ligu. Při tom sestupu vás lidi obdivují, ukazy vás v Albertu pouští dopředu, jdete do hospody, lidi vstávají, užíváte si to. Při tom pádu tu frontu si vystojíte, v hospodě vás nikdo neobslouží, nikdo už vás nepozdraví, tak nejlépe do toho města už nechodíte. Tam poznáváte ty lidi, jací jsou, jaké je to těžké prostředí. Ale jeden člověk, pro mě srdeční záležitost, mě byl stále po boku. My jsme, a není tomu tak dávno, měli i jiný název, kromě Draci Šumperk a nově Draci Pars Šumperk. My jsme se jmenovali Salit Šumperk. Ještě donedávna majitelem Vápenky Vítošov byl pan Petr Hrbek, který tu sedí mezi námi. A já bych první dres, a na drese ukážu, kde je jeho jméno zvěčněno, bych chtěl věnovat právě jemu. Chtěl bych mu poděkovat za všechno, co pro šumperský hokej vykonal. Chtěl bych mu poděkovat, že je mým každodenním rádcem, když je mi těžko, a mu zavolám, tak do 48 hodin je u mě v kanceláři, vyslechne, poradí. Takových lidí nemáte kolem sebe dost, protože většina čeká na chybu nebo závidí, tak by rádi to dělali jinak. Oni to přece umí jinak. V šumperském hokeji je několik olympijských vítězů, mistrů světa, každý je trenér. Ale málo kdo to s klubem a s vámi myslí vážně. Dámy a pánové, pan Petr Hrbek, a Petře, dovol, abych ti dal první dres. A děkuji. Já to ještě budu tlumočit na kameru. Jméno pana Hrbka se objevuje na límci toho dresu. Na každém dresu soutěžním i fanouškovském bude jméno Petr Hrbek a má číslo 4. Jsme na půdě našich hostitelů a dovolte mi, abych věnoval další dresy předsedovi představenstva Tomášu Ignačákovi a panu generálnímu řediteli Aleši Mírkovi. Klub nechal pro tuto příležitost alzuru časových, nebudu předávat, celému klíčovému managementu, nechal vyrobit dres z jejich čísly, s jejich jmény či přezdívkami. To samozřejmě klub si dokáže zjistit. Paní personální ředitelce, které děkuji za součinnost, vidím ji tady, ano, která rovněž. A chtěl bych, kdyby bylo vyjádřeno mé vřelé poděkování generálnímu řediteli celého holdingu Škody Transportation, panu Březinovi, kterému dres předám osobně při domácím utkání někdy na sklonku listopadu prosinci s předpokladem čestného vůli nebo pár vřelých slov, ale určitě mu to nechci posílat takhle anonymně do Plzně. Čili teď předám dres dvou pánům, panu předsedu představenstva a generálnímu řediteli.
Jak jsem naznačil, ostatní dresy jsou připraveny, potom předám paní personální ředitelce, paní Novotné. Čili za mě konec této slavnostní příležitosti, předávám dál. Tak já poprosím naše ctěné hosty, zástupce Parsnova Šumperk, jestli chtějí něco nám sdělit. Tak děkuji za slovo. Většinou sponzoři jsou první, pane Velčovský, ne poslední. Jenom taková poznámka. Ne, my jsme skutečně velmi rádi, že jste přijali pozvání. Já se myslím z legrace samozřejmě. Že jste přijali pozvání sem k nám do Parsnova, protože já jsem přesvědčen, že v dnešní době, pokud někdo chce hrát kvalitní hokej, chce mít skutečně odpovídající zázemí, tak bohužel potřebuje ty sponzory a dnes ti sponzoři jsou skutečně na prvním místě, bez nich to bohužel nejde. My jsme do šumperského hokeje vstoupili poměrně nedávno, v polovině loňské sezóny, byť jsme s tou myšlenkou koketovali už poměrně dlouho a podporovali jsme mládežnický hokej nějakým způsobem, ale skutečně nějak víc jsme vstoupili do šumperského hokeje v polovině loňské sezóny, zatím velmi opatrně, že byla to pro nás docela taková neznámá minimálně pro mě. Dost se změnilo asi po prvním zápasu, teď nevím, jestli to byly Moravské Budějovice nebo s kým Šumperk hrál a musím upřímně říct za od srdce, že jsem byl velmi překvapen úrovní šumperského hokeje, jak je to dívatelné, jaké má super fanoušky a že to skutečně v některých fázích toho utkání bylo mnohem zábavnější a koukatelnější než řada extraligových utkání. Takže pro mě spadla trošku brada a rozhodně pak jsem si udělal docela lehký závěr, proč ne spojení nejlepšího zaměstnavatele v Šumperku s nejlepším sportem v Šumperku. Ta rovnice byla jednoduchá, no a tím, jak ta sezóna se poměrně dobře vyvíjela, Šumperk hrál na velmi dobrém, většinou prvním místě, bylo to potvrzení, ano, to nás zajímá, to nás může bavit, to nás může těšit. Takže za to děkuji, myslím, že spolupráce je vzájemně velmi, velmi výhodná, těšíme se na hokej. No a byl to, myslím, docela úspěšná sezona, ta loňská byla i další motivací pro nás, protože nejsme jenom u toho mužského hokeje, ale rozhodli jsme se, že dál budeme podporovat jakousi tu naši budoucnost a možná budoucnost šumperského hokeje a to jsou mladí draky. Takže nejenom, že jsme teď na dresu draku Šumperk a jmenujeme se nově draci Pars Šumperk a to já přiznávám, že parzáci jsou skutečně draci a za to já se být budu a souhlasím s tím a docela to teda pasuje minimálně k nám všem parzákům, našim zaměstnancům. Tak nově podporujeme i teda mládežnický hokej a čeho se dočkáte brzy, tak to je nové logo a označení stadionu zimního, který ponese od příštího měsíce název Škoda Arena po teda naší mateřské společnosti. Za to jsem strašně rád, jsem na to velmi pyšný. Pochválím ještě ty dresy, to myslím si, že je úplně super, takže tam šéf marketingu, designéři, to je fakt krásná práce, krásně se tam vyjímáme, ta škodovka, to je bomba, takže za to děkuji a pevně věřím, že spolupráce bude dál pokračovat na vysoké úrovni, že nás hokej bude hlavně bavit, no a přeju šumperskému hokeji jen to nejlepší. A předám slovo dál, ať taky řekne něco náš předseda. Takže rovněž dobrý den, já jsem rád, že tady v těchto prostorách, protože opravdu je to netradiční a já jsem tady za Pars Šumperk, ale jsem tady taky za mateřskou společnost Škodu Transportation. A jak víte, tak Škoda Transportation a všechny další členové tady této skupiny tak jsou velmi úspěšné ve výrobě vlaků, nejenom vlaků, trolejbusů. A Parsnova je úspěšná
v oblasti oprav a modernizací kolejových vozidel. No a Škoda Transportation společně se svým akcionářem PPF je aktivní dlouhodobě úspěšné firmy, které ale podporují zároveň řadu akcí, ať už jsou to společenské aktivity, aktivity v oblasti vzdělávání a rovněž podporujeme výrazně sport. A já jsem velmi rád, že jednak ten hlavní sport, který se podporuje, tak je hokej. A jsem velmi rád, že kromě Škody Plzeň, ten hokej bude tady v Šumperku rovněž takto posílen. A loňská sezóna byla pro nás, pro všechny, nejenom pro nás tady s Alešem, ale i pro řadu kolegů, takovým důkazem, že v Šumperku se hraje velmi dobrý hokej. Hokej, který baví nejenom hráče, baví diváky. A ta sezóna, myslím si, dopadla velmi dobře a já se osobně těším 14.9. na první zápas tady v Šumperku a těším se na tu spolupráci a přeji hokejovému klubu, ať se daří a ať navážeme na ten loňský rok a ta naše spolupráce takto úspěšně se naplňuje a nejenom po tu sezónu letošní, ale po ty další roky. Takže ještě jednou, ať se daří. Já děkuji za milá a vstřícná slova a dovolím si přistoupit k dotazům. Nejprve bychom zodpověděli dotazy, které přišly přes internet a potom samozřejmě dáme prostor i vám tady z pléna. Takže začneme prvním dotazem. Pan Michal, chci se zeptat, zda ještě můžeme očekávat nějaké posílení kádru nebo už se žádné změny nepředpokládají. Asi Martine. Tak tady bylo řečeno, že je to čirorodý mechanismus. Samozřejmě, sami jaci ví, co sledujete, přípravná utkání. Všimli jste si, že se v tom mužstvu vystřídalo několik jmen, řada hráčů na řadě postech nebo řadě postů. My neustále zkoušíme, sezona se nicméně blíží a i když klepe doslova na dveře, tak kádr určitě ještě není hotov. Čekáme na jedno jméno, na jeden post, který bychom rádi zaplnili jedním top útočníkem, který nahradí zatím Michala Vymazala, protože samozřejmě s Michalem je to otevřená záležitost a uvidíme, jak se bude vyvíjet. Protože víme, že jednoznačně by mužstvu ještě slušel jeden zkušený útočník, jak do přeslových her, tak do dění celé kabiny, protože ti to hráči tu kabinu dělají. Co se týče na jiných postech brankářů a obrany, samozřejmě jsme ještě v jednání s některými kluby z první ligy, kde bychom rádi ještě posílili, co se týče formou střídavých startů, jelikož jsme tým, jsme klub, který rád stojí na vlastních nohách a chtěli bychom s tím, co máme k dispozici, s čím trénujeme, hrát celou sezónu. A pokud bude možnost, nebo pokud bude potřeba, tak bychom využili hráčů z jiných klubů. Takže zatím nabádám trpělivosti. Nehledá se ten útočník lehko. Pokud jsme hledali hráče a útočníky, nebo jakýkoliv hráče někde na jaře, tak takových je mraky, nicméně dnes už víme, co přesně potřebujeme do té mozaiky, jaký typ hráče, jaký jeho charakteru a v tu chvíli se nám dostalo úzkoprofilovým zbožím a myslím si, že i mě samotného překvapilo, jak je to těžký, ale určitě budeme trpěliví, určitě na druhou stranu budeme tvrdě pracovat na tom, abychom třeba i do prvního zápasu to místo zaplnili a ještě to mužstvo na tom jednom místu posílili. Jinak já musím říct, že co se týče obrany a brankářů, jsme rozhodli, že bychom takhle začali, i když nikdy neříkej nikdy a může vyplavat někdo zajímavý a může samozřejmě ten kádr ještě nějakým způsobem rozhýbat. Děkuju. Další otázka od Martina. Dobrý den, máme velice pěkného maskota, ale podle mě je škoda, že udělá pár koleček po ledě a zmizí. Určitě by bylo velice přínosné, kdyby se pohyboval mezi fanoušky, fotil se s dětmi a tak dál. Děkuji za pozornost, Martin. Tady kluci z fanklubu na mě budou kývat nebo krotit hlavama, jestli odpovídám dobře. A ten maskot úplně není stavěný na to, aby chodil
po tribunách, protože je stavený na to, aby člověk měl brusle a byl nad zemí a ten drak se zbytečně neošoupával voze. Je to tak? Tak. Takže jsme snad odpověděli, že bohužel maskot je pěkný, ale pokud s ním chce někdo fotku, ideální třeba po zápase někde u střídačky. Proč ne? Není problém tohle domluvit, ale bohužel, aby chodil jak třeba kocour v Porubě, tak drak tohle neumí. Další dotaz, pan Bomber. Zdravím nového trenéra, kterého pamatuju ještě jako výborného hráče za Proskyjov. Pane trenére, myslím si, a nejenom já, že máme v týmu docela malé a málo kilogramové hráče. Dnešní hokej je hodně o síle, důrazu, tvrdosti, vy to sám víte nejlíp. Myslím si, že draci na tento problém dojeli v play-off s Budějovicemi. To je jiná soutěž a kvalitu právě nahrazuje ta zarputilost, síla, bojovnost a tak dál. Tam nás jejich mamlasy s odpuštěním umlátili. Myslím si, že v týmu chybí aspoň 2 až 3 takový rambouzci. Co vy na to? Že má ten dotaz svým způsobem pravdu. Na druhou stranu, myslím si, že trend hokej se ubírá úplně jiným způsobem než na silových velkých hráčích, který začíná být v dnešní době výjimkou. A pokud menší hráči budou mít silné nohy a rychlé nohy na to, aby těm velkým neohrabaným ujeli, tak si myslím, že je to správný trend, protože ten hokej je o to koukatelnější. Na druhou stranu je mi jasný, že v playoff, kdy se začne hra řezat, kdy to začne být víc osobních soubojí než možná dlouhodobé soutěži, by ti to hráči mají svou výhodu. Já si ale myslím, že jsem tady v minulé otázce řekl, že ještě hledáme a určitě jsem neřekl, že hledáme malého hráče, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet a i my jsme si vědomi, že občas nějaký ten stožár jak v obraně, tak v útoku je potřeba. Pan Viktor Popela. Jestli mohu doplnit. Určitě. I na tomto poli myslím si, že tým doznal změn, třeba v porovnání s loňskou sezónou. Myslím si, že obránce Kabelka je dostatečně vysoký a ten tazatel bude spokojen. Myslím si, že tady v tuto chvíli 2 hráči, kteří hledají své místo v sestavě, hráč Čejka a hráč Krejčířík, jsou opět vysocí a ten průměr výškový, pokud všichni zůstanou v týmu, se podstatně zvedne. Ale jdeme dál a ten proces není ukončen. Pan Viktor Popela, dobré odpoledne. Bude ještě pan Janeček čekat na odpadlíky z první ligy, nebo už je kádr definitivně uzavřený? Tak já myslím, že už odpověděl, nebo chceš k tomu ještě něco říct? Já akorát dodám, nelíbí se mi slovo odpadlíky. Já si myslím, že momentálně, a my jsme proto se snažili být trpěliví, takzvaně odpadlíci jsou hráči, kteří jsou na hradě první ligy a možná se nakonec do ní nevejdou a to by mohlo být pro nás právě to zajímavé a zajímavý typy hráčů, který bychom hledali na rozdíl od začátku srpna, kdy vypadávají ty první várky, které třeba jenom zkoušejí nebo jsou na nějakých tryoutech. Takže my teď začínáme nejvíc větřit po těch pravých posilách. Tak pan Popela tady měl odpadlíky v uvozovkách, takže myslím, že to nemyslel hanlivě. Já taky ne. Pan Petr, hezký den, budou pokračovat video přenosy od Live TV, tak to jsme odpověděli, budou ale v omezené míře. Pan Lukáš, dotaz na pana Vladimíra Velčovského, kdy už konečně za sebou zavřete dveře a zmizíte. Pokud máte charakter, tak odpovíte i na tuto otázku, ale nevěřím tomu. Děkuji. Nevím, proč tazatel nevěří, že odpovím. U mě jak dveře otevřené, tak moje kontakty nebo kontakty na mě jsou dostatečně známy. A kdy odejdu a zavřu dveře, jestli byla taková otázka, až mě to přestane bavit. Tyhle ty věci musíte být trošku blázen do toho. To neděláte kvůli biznisu, kvůli komerci. Tam vás to musí chytnout a mě to v roce 2006 tak chytlo a tak pohltilo, ač byly, a mluvil jsem o tom, byly úspěchy a k tomu patří i neúspěchy, ale určitě mě to neodradilo. Takže já zůstávám a dále potřeba si uvědomit, že se nacházíme v privátní firmě, kde fungují paragrafy a zákon o obchodních korporacích
a že je to všechno otázka nabídky a poptávky. Dál si uvědomte, že z pozice obchodního rejstříku nejsem majitel firmy, takže do toho také má mluvit ještě někdo jiný. A pokud někdo se chce na to téma se mnou bavit, chce vytvořit nějakou smysluplnou nabídku, tak já se budu ptát, jak trvale bude zajišťovat první místo pro Šumperk, co udělá pro to, aby se případně vrátil klub do první ligy, jaké má organizační možnosti, jaké má finanční možnosti a podle toho se budu rozhodovat. Ale určitě ne slepě podle nějakého dotazu, který mě chce vyprovokovat, anebo naopak si myslet, že nebudu vůbec reagovat. Děkuji. Pan Pavel Vondra se ptá, dobrý den, pane Velčovský, jak to vypadá v současné době s Kostkou? Co jsem se dozvěděl, tak v současnosti je vše záležitosti vedení klubu a sponzorů, kteří vloží do Kostky nemalou finanční částku a poté budou sponzoři prezentováni na Kostce při přestávkách. Ale v současnosti je problém, odkud bude Kostka ovládána, když město prodalo hotel Sport a z boxu časoměřičů by to nešlo. Děkuji za odpověď. Děkuji za tento dotaz. Cílem je mít multimediální Kostku. Před několika lety se pánbu zaplať zajistilo, že střecha je natolik zpevněná, že vůbec je nějaká diskuze nad tím, tu Kostku tam dostat. Před rekonstrukcí toto téma bylo úplně mimo. Ale určitě se pod touto tíhou nenechám manipulovat, že proč není Kostka a já budu vinen, že není Kostka a podobně. Tak neskromně řeknu, že je Kostka připravená, nebo střecha zimního stadionu Šumperku připravená na Kostku, je záležitostí investora, majitele nemovitosti a moje, která jsem tlačil, to dát do toho projektu a zrealizovat. Zesílení střechy pod touto roučkou s tímto zámyslem stálo 800 tisíc. Takže buďme vděční, že někdy je vůbec nějaká diskuze. Letos ta diskuze nebyla možná, protože investiční prostředky město, municipality dávají také někam jinam. Pojďme si všichni uvědomit, že hokej není pupek světa a vůbec ne pupek Šumperka. Nemůže se veškeré dění v Šumperku točit kolem Šumperka. Šumperk taky nesmí být nenažraný, respektive hokej, a musí se chovat naprosto otevřeně, transparentně, napříč všemi sporty a politicky průchodně. A kdo si počká, předpokládám, tak se dočká. Já otvírám to téma, když mohu, velmi lehce našlapuji, protože je potřeba si stále uvědomit, že generálním sponzorem je město. Generálním sponzorem klubu je město v těsném závěsu kraj, ale z privátních firem je to Pars Nova akciová společnost Šumperk, za což ještě jednou děkuji. Pak dlouhá mezera, nikdo nic a potom jsou dál sponzoři. A zpátky k té Kostce. Při posledním jednání správní rady podniku města Šumperka, čili vlastníka nemovitosti, kdy jsem byl pozván úplně na jiný téma, tak jsem tuto otázku já iniciativně otevřel. Bylo mě vysloveno, nebo řečeno, že počkejme a tu otázku otevřeme příští rok. Buďme rádi, že do zahájení sezóny bude v aréně zvuk na úrovni arény v Karlových Varech, že už to nebude to chrchlání a neslyšení, to, co zažíváme každý zápas, extrémně loni, to se taky někomu a nějak podařilo prosadit. Zeptejte se, odkud kam, a někdo to taky musel zaplatit. Stejný dodavatel podal nabídku na zhotovení multimediální Kostky, víme, jak to bude vypadat, je udělaná taková vizualizace s partnery klubu a s Drakem, stejná Kostka visí v Plzni a stejná Kostka je plánovaná i na šumperském zimním stadionu. A bylo mě vysvětleno, letos ne, pojďme to otevřít příští rok. Pro Boha, buďme rádi, že se vůbec bavíme, že vůbec Kostka bude a jestli bude, opět to srovnávejme, kde je
na prvoligové a druholigové scéně v českém hokeji kostka, která teď visí v Plzni. Odpovím vám hned. Nikde. Ten zimní stadion se dostane úplně na jiný level, úplně někde jinde a kde kdo nám bude závidět. Samozřejmě vidím dál. Toto bude magnet pro sponzory. Ale někdo to musí zaplatit. Město to zcela jistě nezaplatí ze svých prostředků. Opravdu jiné město. Dceřinka, podniky města Šumperka. A teď se hledá ten poměr, co zaplatí privátní sféra a co zaplatí veřejná správa. Tato diskuze se otevře po konci příští sezóny. Já chci mít dobré výchozí místo, výborným úspěchem, která skončí teďka v této sezóně, tak, abychom hledali společně poměr, že třeba klub společně sponzory zaplatí 50%, řeknu, to bude asi milion, a druhou polovinu zaplatí veřejná správa. S tím souvisí Velín, kde bude umístěn Velín. V souvislosti s prodejem hotelu Sport nebude možné v těchto prostorách na balkóně, na místě kostky, která byla podobně. Nebude to možné nikde jinde, na protějším balkóně pod stávající časomírou bude zhruba, já to budu říkat pracovně, kadibutka, stejné velikosti, jako teď má fanklub, fanshop v přízemí pod VIPkama, kde budou svedeny všechny sítě, kde bude kulturní prostředí o dvou místech, kde bude nějaká střižna a kde bude počítač s obrazovkou a kde bude ten Velín. Ten Velín musí být propojen s časoměřiči, s televizí, která bude dávat přímý přenosy, pak už ta spolupráce musí být těsnější a nemá cenu tam mít pouze stlumené digitální hodiny. Do toho chci jít, to chci prosadit a chtěl bych, aby příští rok to bylo hotovo. Děkuji. Tak další dotaz na klub. Jestli klub neuvažuje o logu a případně logu města na střed ledové plochy do kruhu? Já mám pocit, že jsem tady sám. Jestli tam máme otázky, třeba tady sedí kapitán mužstva. Ten mě po skončení tady toho sezení řekne, proč přišel, že si připadal úplně zbytečně. Tak prosím, Tome, pojďme to tam nějak selektovat. Nicméně odpovím. Měli jsme při postupu do první ligy, myslím poprvé v té euforii, pojďme si dát loga na ledovou plochu, začali jsme Vápenko, Vitošov, Salit a podobně. Úhel stoupání těch tribun je tak nízký, že kromě VIPek to není vidět a nebyl nikdo nadšen. Jak sponzoři, čili hlavní aktéři, kteří si toto plnění zaplatili, a samozřejmě fanoušci. Já obecně jsem proti reklamě na ledě. Pokud jsou čáry tam, kde mají být a jsou zvýrazněny, jak mají být, tak myslím, že zrovna reklamy na led Šumperského zimního stadionu se nehodí. A poměr, výkon, efekt s cenou je poměrně nepřiměřený a nelíbilo se nám to. Přestože příležitost byla, tak jsme v dalších letech tuto akci už neopakovali. Tak, já se pokusím přeskočit dotazy, na které už se odpovídalo buď letos nebo v minulých sezónách. Dopíšu to offline. Ještě tady je takový dotaz, jestli plynou ze spolupráce Parzu s Draky nějaké výhody pro zaměstnance Parzu. Tak samozřejmě ano. Na prvním místě jsou to samozřejmě vstupenky. Máme zajištěno docela velké množství jak permanentních vstupenek, které jsou k dispozici na jednotlivých úsecích, tak samozřejmě velké bločky vstupenek na aktuální utkání. Takže všichni jsou zváni, je jich dost, není v tom žádný problém. Takže ano, určitě. Pak je tady dotaz na klubový autobus na úrovni první fotbalové ligy, pomalovaný velkým drakem, tak to si dovolím i za sebe říct, že to není na pořadu dne a jako
ani lokomotivu nedostaneme od Parzu, natož aby jsme kupovali svůj vlastní autobus, takže zatím asi tak. Možná někdy, jo? Možná někdy, jestli jim tady nějaká zbyde. Nezbyde, bude přímo vyrobená pro klub. Potom, jak to bude s názvem Loga Škoda Arena se stříbrným šípem, tak to už tady pánové z Parzu odpověděli. Arena bude. A já bych poprosil dotazy z pléna, jestli nějaký jsou. Já bych s dovolením se přihlásil dnes dotazem, když bych tam vstoupil za Trafans, za šuprskej fanku, já jsem měl půl seriál Cera. Já ne, jsem si vybral. Takže já vám popřeji dobré odpoledne, jsem Milan Půr, jsem předseda Drafán z fanklubu šumperského hokeje a já teda přispěju svoji trošku do mlýna, poděkuju jak zástupcům Parzdova, že vstoupili do šumperského hokeje a do spolupráce. Dále chci sdělit všem, že budeme nadále intenzivně spolupracovat s klubem. Panu Velčovskému samozřejmě děkujeme za jeho velice vstřícný přístup k fanouškům, zejména k fanklubu. A i my se budeme snažit naši činnost dále pokračovat, rozvíjet veškeré naše aktivity, přestávkové programy, provoz maskota a tak dále. Budeme nadále vyvíjet. Chtěl bych samozřejmě celému realizačnímu týmu, všem celému mužstvu, popřát do sezóny hodně zdraví a štěstí a úspěchů, s kým ať na ledě nechávají srdíčko a my na oplátku budeme podporovat z tribun. A zakončím naším novým heslem, jedno město, jeden tým, jeden cíl, draci v srdci. Děkuji za pozornost. Já Milanovi děkuji. Gevi přijal první, ne dotaz, ale nějaké přání. Někdo, zeptejte se ho na něco, ať tady není úplně chudák bezprizorní. Zeptejte se někdo Geviho, prosím. Kapitáne, můžu se tě na něco zeptat? Bylo tady hovořeno o skladbě týmu. My jsme si samozřejmě vědomi síly toho týmu, ty výsledky si myslím hovoří za vše, ale může to být zkreslený pohled. Může to být pohled nás z vrchu, kteří bychom si to přáli. Myslí si i kabina, že ten tým letos dojde daleko? Jaké jsou vůbec nálady? On ten majitel klubu, prezident klubu nemusí vědět všechno, on se zpravidla všechno dozví, až něco je špatně, až je všechno po, a ono už to nejde změnit. A pak si člověk řekne tam nahoře, jak se říká tam nahoře, kde sedím, ten šéf, ten ředitel celé planety, jak jde po Facebookách a podobně, si říkne, proč jsem neudělal toto, toto jsem podcenil, to jsem měl změnit, prostě neudělal jsi proto všechno. A já bych chtěl slyšet, co ta kabina, protože to je výsledný produkt celého snažení mého celého realizačního týmu, ale jak se oblíbou říkám, já to tam celé neodbruslím. Já udělám všechno okolo, ale na ledě jste vy. Tak já bych chtěl slyšet názor z kabiny a názor kapitána. Tak já vám děkuju za slovo. Jsem myslel, že jsem tady zapomněl mluvit, jak tady jenom sedím. A já chci říct, že v kabině je nálada dobrá. Myslím, že jsme si všichni sedli. To šlo cítit hned od prvního dne, jak začala letní příprava. Potom se to stupňovalo, jak jsme šli na let, takže já myslím, že v kabině nálada dobrá, že jsme si všichni sedli tím způsobem, že jak na ledě, tak lidsky. A doufám, že to přinese to tížené ovoce a ty výsledky. A všichni v kabině v to věříme a jdeme si zatím. To je asi tak všechno. On je Gevi takový upovídaný kapitán, takže ještě nějaký dotaz z pléna, prosím. Dobrý den, Pavel Tunis. Já bych se chtěl vrátit, měl jsem tam napsán ten dotaz. Já bych se chtěl zaměřit
ne všichni fanoušci, co za každou cenu vždycky hnedka první místo, to není pravda, ale mládež. Jo, prostě, že máme ty 19-letý, 20-letý kluky a oni se nám po 5 zápasech, kde mají 5 minut na ledě, to zase nebudou hvězdy, ale potřebujeme budoucnost, potřebujeme na to myslet. Jako já cením, vidím to a i děkuji panu trenérovi, kterému teda dávám, to byl od vás nejlepší kup letos, tak prostě, jak prostě to bude pokračovat a větší, já myslím, že by byla lepší větší spolupráce s mladými draky. Jestli k tomu se můžete vyslovit. Ta otázka je na mě, jo? Já si myslím, že by i trenér si k tomu mohl říct, protože já můžu něco chtít, ale potom na tom ledě to musí nějak vypadat a tam už si myslím, že má to rozhodující slovo, aspoň u nás to tak je. Je hlavní trenér. Tak opět příklady ukazují, že zapojení mládeže z HK Mladí draci Šumperk je daleko intenzivnější než v minulosti. Máme tam 18-letého kluka, máme tam 19-20-letí kluci a na prvním místě ovšem ve vztahu k cílům, který ten klub má, tak musí být jejich výkonnost. A my pořád permanentně několik let a my se o tom bavíme snad na každé poradě. Já to tlačím stejným způsobem, jak říkáte vy, jako tazatel. Masivnější zapojení mladých hráčů šumperských. Tady mladý hráč zvenku je složitý, pokud je na stejné úrovni s domácím, tak vždycky dostane přednost ten domácí. Ale potom přichází situace, kdy trenér je placen za výsledky, zjišťuje, že to zapojení sice na jedné straně je hezky, ale s tím to takzvaně nevyhraje, nevybojuje, je tlačen, pocitově chce, aby to zapojení v týmu, kde je 22 hráčů, aby tam byla větší zapojení mládeže, ale někdy je to nepoměr ve vztahu k těm cílům. Já si dokážu představit, kdybychom chtěli hrát 7., 8., 9. místo z té 9členné tabulky, čili bez těchto cílů, který máme my, že bychom mohli hrát za třetinovou poloviční cenu, poloviční rozpočet, tak tam může být zapojení 3/4, 4/5 mladých 18-19 letých hráčů. V tomto pojetí, v této výši to není možné. Nicméně děláme pro to všechno. Opravdu bych vybídl trenéra, kdyby taky řekl svůj postřeh, potvrdil ty má slova, jaký má na to názor, protože si prošel taky nějakými jinými kluby, má i jinou zkušenost, má určitý nadhled a mohl bych k tomu říct také své. Tak já to uvedu hlavně na pravou míru. Já jsem trenér takzvaně odkojenej mládeží, to znamená, že jsem začínal před 18 lety jako aktivní hráč, prošel jsem si všemi kategoriemi a tudíž vím, že práce mládežnických trenérů je nakonec v tom klubu to nejdůležitější a potom ta výkladní skříň těch dospělých je odrazem toho, jak se v těch klubech pracuje. Samozřejmě jsou kluby, které si hráče kupují, který chtějí jenom hotový hráče, ale řada i z nich, a dám příklad Třinec, který 5 let zpátky šel touto cestou, pochopili, že jednoznačně pro region, pro hráče, který vyrůstají v tom regionu, i pro ně samotné, pro klub, nebudu říkat levnější, ale výhodnější cesta celkově je to, že si začnou ty svoje kluky vychovávat. Jelikož, jak jsem řekl na začátku, jsem trenér odkojený mládeží, přijal jsem jednu z výzev v šumperském hokeji to, že skloubím, zbořím bariéry, nebo jak to mám nazvat, protože tohle byly věci, které jsem přesně poslouchal, že nefungovaly mezi mládeží, mládežnickým hokejem Šumperku a dospělým. A myslím si, že to tak úplně samozřejmě pravda všechno nebyla. Na druhou stranu, myslím si, že věci se posunuly, a kdo sleduje zase přípravná utkání, tak mi dá za pravdu to, že se zapojilo a ne jako kompars
ale jako právoplatní členové týmu, co se týče prostoru ve hře, i ti kluci, kteří jsou dneska juniorského věku, máme jich v tréninku 5 plus vlastně dalších 5, kteří byli loni věkově jako junioři, to znamená 10 hráčů, kteří byli vychováni tady u šumperských Mladých draků, a myslím si, že řada z nich ukazuje, a já musím říct, že jsou to zejména právě ti spíš ty junioři, a za úplně hlavní takový příklad to, co se povedlo, je 18-letý Adam Šojter, který už je dneska právoplatným členem do 3 pětek nebo na hraně 3/4 liney, což není pro mě žádný kompárs, a já tak, jak jsem dal předsevzetí nebo slib i na valné hromadě mládeže, které jsem se zúčastnil na jaře, tak říkám ho tady zcela otevřeně, především a sebevědomě to, že ti hráči budou součástí, ne všichni, tak jak bylo řečeno podle výkonnosti, ale budou součástí A týmu, a myslím si, že už teď naznačujeme to, že si tady nalžeme do kapsy a že chceme jít doopravdy touto cestou. Ještě doplním, je mi slyšet? Já se vůbec neslyším. Ještě doplním, že nejen teda je zvýší zapojení té mládeže u nás, ale k potvrzení té spolupráce a ke zlepšení kontinuity každodenní operativy tento hlavní trenér má i pracovní úvazek u mládeže a řeší každodenní prostě vytíženost, kde bude trénovat, za koho bude hrát s tou mládeží. To nám rovněž v minulosti chybělo, takže já myslím, že správná otázka, a já velmi rád na ní odpovídám s trenérem, že je to velmi důležité téma a ta situace se na tomto poli velmi zlepšila. Tak já se zeptám, jestli je ještě nějaký dotaz, prosím. Jmenuji se inženýr Karel Kouřil a já bych měl nejdřív takový malý osobní prohlášení k panu prezidentovi Velčovskému. Nenechte se odradit, já to slyším poprvé, takový nějaký narážky na vaši osobu. My jsme rádi, že jste tady. Já sleduju hokej šumperské 50 let a nikdy nebyl na takové úrovni, a já to vždycky jsem přikládal vaší osobě, protože bývalý voják jste vnesl do klubu pořádek, řád a disciplinu, a my si to vážíme, máme vás rádi. A ještě takovou malou otázku. Já nemluvím za žádný fanklub, já jsem prakticky dělal celý život v zahraničí a teď poslední dobou už jsem doma, tak to sleduju víc, chodím pravidelně na hokej. Ale chtěl jsem se zeptat trenéra, protože já v podstatě jsem trošku stál za Vorobjevem a za Antonovem, já jsem je tady tak trošku opečovával, dneska tady už mám jenom Volodi. Chtěl jsem se zeptat, já znám ty povahové rysy toho Dýmy. A byl hlavně ten povahový rys tom, že nebyl angažován, nebo i to byly výkonnostní problémy. To jsem se chtěl zeptat. Ale vaše rozhodnutí samozřejmě nekritizuji, jenom se to na to ptám. Já totiž jsem věděl, že on velice stál o to, aby tady byl angažovaný. Že jo? A vím, že jaký měl tady prusery, já jsem mu z toho i dostával. Ale vím, že i pan prezident měl na něho nějaký takový ty, nakonec i kapitán by k němu mohl svoje říct, on, ta jeho psychika, to všechno, že jo. Ale tady to nepatří ani na tu tiskovou konferenci, to jenom tak mimo hru. Díky. Tak tam byly dva okruhy. Velmi děkuji za slova, které jste řekl na moji osobu, protože já naopak se s takovými slovy těžko setkávám velmi málo. Ano, jako člověk, který vyšel z nějakého prostředí, kde byl nějaký pořádek, tak ještě pak řeknu k tomu, jak to bylo v tom tankovém praporu. Kazeň musí být. To je to hlavní. Ono pak ještě na konci dovolte mi odejít, jo, ale já ještě nikam nepůjdu. Já jsem rád, že si to aspoň někdo všimne. Že to někdo vidí. Mohl bych mluvit na téma Dmitry Vorobjev, nepatří to na toto téma, na toto fórum, nicméně musím říct, trenér potvrdí, kterému dám mikrofon, že se o něm bavíme. Může to být žolík, žolíček v těch změnách, podle toho, jak to bude vypadat, buď doplnění, anebo my můžeme špatně začít a budeme nuceni něco udělat.
Dokonce jsme si řekli, že ho budeme kontaktovat, že něco uděláme. Za vším je potřeba vidět nějaké klady i nějaké zápory. Jako každý člověk máme svoje plusy. Máme i nějaké minusy. A zatím tady máme kluka velmi šikovného, toho Vlada Antonova, potvrzuje svoji kvalitu. A čas ukáže, jestli se vrátíme k dalším hráčům jiné národnosti, kteří tady byli, nebo půjdeme někam jinam. Na druhé straně musím říct, že téměř denně mě přistávají maily buď od samotných hráčů, nebo od manažerů, nebo od klubů, rusky mluvících. Bych řekl, že loni, jak tady byli ti tři ruští hokejisté, tak já nevím, jestli si to řekli, nebo jestli je to vaše zásluha, jak říkáte, jste s nimi v kontaktu. Já mám pocit, že bychom tady mohli udělat Bčko, Cčko, prostě nějakého ruského klubu. Určitě nepůjdeme tou cestou a minimálně jsme vázáni pěti cizinci. Zatím samozřejmě ani omylem tu kvótu nenaplňujeme. Jestli chce trenér něco na téma Dmitry Vorobjev, tak předám. Tak já jenom doplním, potvrzuju, že slovo nebo jméno Dmitrie Vorobjeva bylo na stole hned na jaře, kdy jsme zamýšleli, jak začít budovat tým, odkud začít. Pro mě z pohledu trenéra složitý hráč ve smyslu toho genialita na kotouči, genialita v zakončení, trošku slabší pro hru pro mužstvo, což je pro mě velký problém. Nicméně situace se vyvíjela, i když proběhly nějaké jednání mezi vedením klubu mnou a Dmitrem Vorobjevem, tak nicméně, jak jsme skládali, tak utichly ty jednání a teď momentálně, jak jsme tady mluvili na začátku tiskové konference, hledáme ještě stále místo na jednoho útočníka a já jsem v kontaktu s Dmitriem, nicméně můžu říct, že letos určitě se nebude odvíjet spolupráce Draků s Dmitriem, jelikož on má velký problémy s vyřízením víz do České republiky. A to je pro nás samozřejmě problém, protože ačkoliv by to byl teď momentálně, si myslím, možná ten vhodný hráč, který bychom hledali, tak na druhou stranu si nemůžeme dovolit mít vhodného a vysněného útočníka do té posledního do skladby mozaiky týmu 2 měsíce doma a čekat na něho, než nám přijde někde v listopadu. Takže to je odpověď asi takhle. Já jsem ještě si chtěl vzít na slovo na závěr. Bych chtěl taky, tady byl vzkaz takovým nějakým škarohlídům, závistivcům, já nevím, jak to mám nazvat, samozřejmě vůbec nenaznačuju, se sedí tady všichni mezi námi. Já samozřejmě při svým příchodu vnímám atmosféru kolem šumperského hokeje, vnímám řadu lidí, kteří nám přejou, tak jak jsem to tady zaslechl, to vždycky udělá člověku radost, ať je to na jakoukoliv adresu, tady co se týče realizačního týmu, vedení klubu. Já bych chtěl trošku apelovat na ty kritiky, které samozřejmě se objevují. Já nechci nikomu sahat ani do svědomí, ani nikomu brát možnost kritizovat věci z jeho pohledu, brát jeho názory. Já bych chtěl jenom poprosit jednu věc. Já jsem ten předposlední článek mezi vedením a týmem samotnými hráči a já jsem samozřejmě vnímal po těch prohraných zápasech, těžkých zápasech, po té přípravě, už jsme tady vysvětlovali, proč bylo takhle složený, řadu kritik, řadu názorů, podle mě z mé strany jednoznačně nefér. A teď právě bych chtěl ty kritiky trošku, nebo na ně apelovat, aby si uvědomili, že ti kluci neslyšeli během měsíce srpna jedinou podporu, co se týče sociálních sítí, co se týče věcí dokola. A já můžu se svého pohledu, protože s nimi dennodenně pracuji, říct, že ta parta, jak tak říkal kapitán Petr Gevize, je parádní, stojí jeden za druhým, tvrdě pracují od června a zaslouží si jednoznačně vaši podporu i ve chvíli, kdy se jim daří nebo nedaří. A
To je moje výtka k tady těm a vzkaz tady těm lidem, kteří jenom hledají, jak to bylo řečeno, chyby a léčí si asi své mindráky, aby se zamysleli sami nad sebou a ty kluky, za který já dám ruku do ohně, který jsou momentálně teď tady, protože jsem zaangažován prostě v klubu Draci Šumperk, jsou můj dennodenní život a nedám na ně dopustit a vím, jak tvrdě pracuji a říkám, doopravdy zamyslete se nad sebou a chtěl bych, aby oni měli podporu, oni měli klid, do mě se klidně, ať se pouští, kritici, mě to je úplně jedno, já samozřejmě vím, proč co dělám, jak to dělám, vím, že přijdou i chyby, kterých se všichni dopouštíme, pořádku, slíznu si to, ale hráči by měli slyšet podporu, hráči jsou ti, kteří potom nám tu podporu vrátí na ledě, protože vím, že to v té sezóně se chystají položit život, to je všechno. Já děkuji Martinovi, myslím si, že už tady zaznělo tak, nebo chce ještě někdo dotaz? Poslední, má možnost? Není tomu tak. Takže já vám všem poděkuji, že jste přišli v tak hojném počtu, že jste se zúčastnili naší hodinu a čtvrt dlouhotrvající tiskové konference. Snad jsme vás všechny plně uspokojili a dovolte mi na závěr vás pozvat na drobné pohoštění a nějakou neformální komunikaci. Děkuju a na viděnou na zimáku.